Tu postavej hola, máš svou sílu a bude nám fajn. Třetí vzájemné měření sil mezi Jihlavou a Chomutovem začaly lépe hosté. V 15. minutě hráli modrobílí přesilovku a Milan Kraft uklidil odražený kotouč do jihlavské branky. 1-0. Dukle se ale podařil vstup do druhé třetiny. 69 sekund po rozehrání se rozsvítilo červené světlo Hilákovy branky. Petr Šidlík dostal ideální nahrávku od Kučery a jeho střela našla svůj cíl. Dukla mohla jít i do vedení, nicméně gól stále nepřicházel. Nepomohla tomu ani téměř 40-sekundová přesilovka 5-3. A tak přišel po zásluze trest. Ve 38. minutě mohl po nenápadné střele zvednout ruce nad hlavu Jan Stránský. Ve třetí třetině se protrhla gólová stavidla a Chomutov přidával góly jako na běžícím páse. Třetí branku hostujícího celku si připsal Milan Procházka. Ve 48. minutě pak uniknuvší Zdeněk Skořepa propálil Řehoře mezi betony a bylo to 1-4. Definitivní podobu výsledku dal o 5 minut později Pavel Kuběna ránou od modré čáry. 1-5. Konečný výsledek je pro Jihlavu možná až moc krutý, ale nedá se nic dělat. V sérii prohráváme 0-3 na zápasy a zítra, tedy ve čtvrtek, budeme bojovat o další prodloužení našeho bití v semifinále.